Pane Vojasi, pojďme na úvod připomenout našim divákům a představit vaši nadaci Dr. Clown. My jsme občanské sdružení Chance for Children, jedním z našich 3 projektů je Dr. Clown. Hlavním cílem, jak už všichni vědí, je vykousit úsměv na dětských obličejích v nemocnici. Úsměv kouzlíme všem, co je k nám k mání. Kartama, kouzlama, s kartama, s gumičkama, motáme zvířatka z balónku, malujeme na obliči, zpíváme písničky, děláme všechno, aby byla sranda, aby nebyl smutek, aby nebyla nuda, aby děti se nebály, nestýskalo se jim po rodičem, aby na okamžik zapomněli, kde jsou a co se v tom okamžiku odehrává v jejich životě. To je hlavní myšlenka. Prostě léčíme úsměvem. Kladeňskou nemocnici navštěvujeme od roku 2007. Jsme tam, snažíme se tam být 2krát v týdnu, v každé úterý a každý čtvrtek. Navštěvujeme všechny dětské oddělení, což je dětská jípka, dětské oddělení a dětské oddělení dětské chirurgii. Pane inženýre, před malou chvilinkou proběhl křest druhého autobusu doktora Clowna, takže pojďme si říct, kdo všechno se toho křtu letos zúčastnil. No určitě bratři Kabrlové, kteří jsou asi největším tahákem, protože, jak víme, Tomáš vyhrál ten pohár. Zúčastnili se dále Miss Lutovská, paní Bělorucová s rodinou, byli to vlastně zástupci ČSAD, zástupci naší reklamní agentury, což jsem já, a pochopitelně nadace C4C a všichni pozvaní hosté. Iveto, dobrý den, zeptám se vás, proč vy jste se rozhodla podpořit akci doktora Clowna? To je strašně jednoduchá otázka, je to spojená zábava, je krásný den a vlastně je to i prospěšný, je to pro nikoho a má to smysl tato akce. Takže samozřejmě proč ji nepodpořit a já si to užívám, je krásný počasí, super zábava. Jak se vám líbí vlastní autobus, který jste společně s ostatními dnes křtila? Autobus je nádherný, ale strašně smrdí teda od toho šampáně teďkon, tak se musí umýt, ale je moc hezký, mně se líbí, je barevný, takže vtipnej. Jaké by bylo vaše přání tomuto autobusu? Aby najezdil spoustu kilometrů bez nehod. Všichni známí z Kladna, když spatřili náš autobus, tak i hned okamžitě nám volali, že je to povzbudilo, inspirovalo a rozesmálo. A myslím si, že tohleto hlavně bylo naší hlavní myšlenkou. Díky spolupráci s Halo reklamou, s ČSAD a s fotografkou Martinou Jansovou se nám podařilo udělat klauník, jak tady vidíte na tom autobuse, jako pasažéři. Takže lidi, když se na ně koukají, tak říkají, to je nejveselější autobus na Kladně. Určitě jedním z těch důvodů je také přilákat sponzory pro nadaci, takže i kdyby veřejnost chtěla se nějak zapojit, jakým způsobem mohou? Veškeré informace se nachází na našich internetových stránkách www.c40.cz. Samozřejmě lidi se můžou zapojit, jak můžou, podle své kapacity. Limit není dán nikým. Každý 50, 100 korun, 1000, 1 000 000 korun je přínosem pro nás. Samozřejmě, když ty finanční prostředků bude víc, rozšíříme naše působení do dalších nemocnic, budeme navštěvovat děti ještě častěji a bude víc srandy. A o to jde.